Dámy a pánové, milí přátelé, dnešním hostem v našich hovorech v roušce je host velmi milý, pro mnohé velmi neznámý, ačkoliv je podepsán pod řadou inscenací našeho divadla, tak vy ho na jevišti neuvidíte, protože je to výtvarník, je to výtvarnice, je to tedy žena. U nás dělá především kostýmy, ale několikrát je také autorkou scény. A tímto novým dalším hostem je Agněška Pátá Oldak. Ahoj, Agněško. Ahoj, dobrý den. Samozřejmě, pokud jste se dívali už na předchozí díly, tak skončila svíčka. To je znamení. To bude magický. Tak můžete vidět, že tyto roušky jsme již mnozí měli. Agněška opravdu v této době šije. A už je i pro nás, takže spoustu z nás má právě od tebe roušky. Agněško, pojď nám říct, mně a divákům, jaká vlastně byla tvoje životní cesta, protože, jak jste pochopili, tak Agněška není úplně české jméno, je to polské jméno, ale u tebe to bylo ještě trochu složitější. No, nevím, či složitější, ale jako samozřejmě narodila jsem se v Polsku, střední uměleckoprůmyslovou školu jsem udělala v Polsku. No a pak ve 20 jsem se odstěhovala tady do Čech. Nevím, či to bylo nějak komplikované, bylo to víceméně velice spontánní a jsem tady od svých 20. Ano. Ale ty jsi ještě měla takovou odbočku směrem víc na západ, do Německa. Ano, v Německu jsem strávila 3 roky, ale to už potom, jak jsem se nastěhovala do Čech, rozhodla jsem se, že vycestuju ještě na jih Německa. Takže a tam jsi žila? Tam jsem žila 3 roky, ano. Naučila jsem se, chodila jsem tam do školy, studovala jsem tam filmový a divadelní plakát, to byla jako soukromá škola. A mezi tím jsem dělala němčinu jako jazykovou školu. Aha. A tvoje maminka je pracuje ve zdravotnictví. Ano. A tam si taky zažila jistý zajímavý věci. Protože ona hodně cestovala. Moje maminka cestovala celý život vlastně. Pracovala pod jmenovkou takzvaný doktoři bez hranic a procestovala vlastně od Afriky po Ameriku a vlastně je pro mě obrovským vzorem a to vlastně myslím, že ona naučila mě té odvahy asi. Aha. Nebo toho, že svět je opravdu, ačkoliv měla poslání jiný než já. Ale nebála jsem se. Takže kde jsi byla nejdál s ní? Jezdila jsi s ní? Byla jsem s ní v Africe. Kde? V Libii. Takže ty jsi jako dítě? Jako dítě. Strávila jsem s ní vlastně 5 roku. Ty jsi chodila do školy v Libii? Ano. Do polské školy. Do polské školy. Samozřejmě ta hlavní škola byla v Tripolisu, jako v hlavním městě Libii. A tam jsem nejezdila, pač jsem byla ještě malá, takže to bylo... To byla jako základní škola a v tom Zlíten, v tom městečku, ve kterém moja mama pracovala, tam byla jako obecní škola pro nás, pro Poláky, pro Čechy taky, protože to bylo vlastně víceméně internacionální seskupení doktorů a zdravotních sester. A tam jste mluvili anglicky, předpokládám? Ne, tam jsme mluvili polsky. A v Libii? Jak se mluví v Libii? Arabsky. Jako samozřejmě moja mamka, jako a doktoři, ti se komunikovali v angličtině. A ty jsi mluvila tam jak? No já jsem mluvila s těma místníma, jsem moc do styku nepřišla, ale s dětskama, které se mnou byly ve škole, no tak samozřejmě to byl základ v angličtině. Aha. No a to není všechno, protože ty máš ještě sourozence, kteří taky nežijí úplně v Polsku. Ano. Já mám 2 bráchy. A nějak jsme se všichni rozjeli do světa, takže můj má 3 brácha bydlí v Americe, taky 20 let už pomalu v Chicagu. A můj starší brácha, který je pro mě takovým mojím vzorem, tak bydlel v Anglii, pak bydlel chvíli v Itálii a teď bydlí v Polsku. Takže vy jste opravdu taková hodně rozcestovalá rodina. Takže ty mluvíš polsky, česky, německy, anglicky. Anglicky, to mluvím. No a já mám, dámy a pánové, pro Agněšku překvapení. Já jsem ti tady přines něco, co o tobě lidi nevědí. Ne, že jsi alkoholik, ale má to souvislost se zemí, kam ty taky slunce. Moc ráda cestuješ. Ano. A dámy a pánové, tohle je skutečně pravá
řecká musaka a tu ti tady takhle v krabičce děkuji. Dávám. Ani nevíte, co je to pro mě za poklad. Tak jako. Co to je, prosím tě, tohleto? Tak to je Ricina Malmatina. To je moje oblíbené řecké víno, které samozřejmě nás trochu s Petrem spojuje. Tak já doufám, Petr, že nás spojuje ještě trochu víc věcí. Kde se prosím tě vzala tahle ta láska k Řecku? Teda, když jsem mluvil o těch jazycích, Borona Rotisokáty, pospasa v testi z Mérez, kapěs, pes z maskáty z Telinika, ty pes. Už kalá? Ty celu, ne. Ola kalá. Kesa v testi z Mérez, si se monosto spíty, du levi si, ty kámes. To rájí mesto spíty, ve veo. Γιατί ξέρουμε είναι αυτό είναι τα πράγματα. Ναι. Και έτσι μιλάω λίγο ελληνικά. Tak my jsme chtěli jenom ukázat, že Agněška, krom všech těch jazyků, mluví ještě řecky. Kde se v tobě vzala tato náklonost téhle zemi? Já Řecko miluju. Miluju od prvního okamžiku, když jsem zahledu a když jsem tam byla, to bylo v 93. roce. Zamilovala jsem se, viděla jsem, že to znám. Nevím odkud, ale že to je moje místo na zemi. Stejně myslím, sdílím úplně ty se tam vracíš stejně. Domů? Ano. No my se tam vracíme oba domů. Ano, ano. Musím říct takovou zajímavou historku. My jsme byli společně ještě s dcerou, s Julou, což už je mladá žena, společně na Kerkyře a byli jsme opravdu zvláštní skupina, protože všichni mezi sebou jsme mluvili česky, holky mezi sebou mluvili polsky a pak my si s Agněškou velmi užíváme, že můžeme mluvit prostě mezi sebou řecky a šli jsme si zrovna půjčit auto a řešili jsme nějaký problém a mluvili jsme řecky s paní z té půjčovny. Já jsem poznal, že mluví s nějakým akcentem, ale mluvila poměrně slušně a něco se tam zadrhlo a ona někam telefonovala. A po půl hodině, kdy jsme takhle všichni tři mluvili řecky, ta paní začala do toho telefonu mluvit plynně česky. Tím jsme zjistili, že to je Češka. A vlastně je to jako hrozně dobrodružné, mě to hrozně baví. My i tady, když to na nás přijde a je dlouhá zima, tak si prostě voláme řecky. Těžký jazyk, viď? Těžký jazyk, ano, ale oproti jiným jazykům je paráda, že se ho člověk může naučit od začátku úplně, jistou alfavítou. Umíš to psát? Umím. Ne tak dobře jako ty. Samozřejmě já musím podotknout, že to je trošku i můj učitel, takže on mě opravuje, protože já nejsem až takhle úplně dokonalá, jak on. Ale řeština je pro mě strašně emoční jazyk. Já jsem emoční člověk, takže ten jazyk je pro mě jako stvořený, že si mluví rukama, nohama. Jsou strašně hluční. Jsou strašně hluční a vlastně pohybují se přitom, jako mám pocit, že tančej, ano. Což mě vyhovuje úplně. Tak Agněško, hezky si teď užij tohleto Řecko, ta musika krása, je fakt děkuju, autentická. To je taková paráda, mám štědrý večer. A tady je oblíbený klobouk. Vytáhni si jednu otázku. Není to otázka zlomyslná, naopak se o tobě ještě něco chcem dozvědět. Tak já to devřu, takže s kým bych si nejraději popovídal? To mě zajímá. A můžeš klidně do toho zase se vrátit, do toho uměleckého světa? Určitě, já vím s kým, mám jich několik. Určitě s Markem Rotko. Je to malíř, je to můj oblíbený malíř, kterého zbožňuji za to, že tím uměním žiju. To, co udělal, to je něco tak uchvátnýho, pro mě osobně samozřejmě. Je to abstraktní umění. Mnohé z vás určitě ho znají. Původem je to Rus, ale vlastně celý život strávil v Americe, v New Yorku. Nezaprodal svoji duši penězům, kapitálu, odolal a žil a vlastně umřel na umění. S ním bych si nejraději popovídala. Ano, o tom. Já bych jenom seděla a koukala, jak tvoří. Vlastně. Takže by se zkoukala, jak ano, maluje. Ano, ano. A chtěla bych od něj slyšet úplně každý jeho krok, každý jeho tah štětcem a chtěla bych vidět, co vlastně prožívá. Což jako zase vím, že moc dobře nejde, protože to je tak intimní jako věc, že myslím, že by mi neřekl na to vůbec nic. Možná dovolil by se mi na to dívat, ale
To je všechno. No. Takže, dámy a pánové, tohle je naše výtvarnice, kterou můžete často vídat v podobě kostýmu a někdy i scény. Mimochodem, scénu i kostýmy děláš do té věci, kterou teď vlastně neskoušíme, ač ji zkoušíme, čekáme, kdy zase budeme moct začít. Je to hra na malou scénu, která se jmenuje Na ústupu. A samozřejmě pak se můžete zase těšit v další sezóně na další spolupráce s Agněškou Pátou Oldak. Já ti moc děkuju, že jsi za náma dneska přišla. Moc, Petře, děkuju i za to, i za krásné otázky a děkuju. Mějte se vám. Hezky, hezký večer. Hezký večer.